Zaokrouhlování na desítky, strana 30, cvičení 1, přečteme si zadání. Napište, o která čísla se jedná a zaokrouhlete je na desítky. Takže na číselné ose zjistím, o jaké číslo se jedná, potom ho přenesu do tabulky a zaokrouhlím na desítky. Tak jdu na to. Ačko, to je číslo 5, přenesu do tabulky. A budu ho zaokrouhlovat na desítky. Ale než se do toho pustím, tak si zopakuji pravidla zaokrouhlování na desítky. Takže čísla končící na 1, 2, 3, 4 se zaokrouhlují dolů. Co to znamená? Že čísla, která mají na místě jednotek 1, 2, 3, 4, se zaokrouhlují na desítku, na nejbližší nižší desítku, která těmto číslům předchází. Čísla končící na 5, 6, 7, 8, 9 se zaokrouhlují nahoru. Co to znamená? Že čísla, která mají na místě jednotek 5, 6, 7, 8, 9, se zaokrouhlují na desítku, na nejbližší desítku, která po těchto číslech následuje. Tak tím bychom si zopakovali. Pro jistotu si tady ještě ta pravidla zjednodušeně napíši. Takže 1, 2, 3, Čtyři, zaokrouhluji dolů, pět, šest, sedm, osm, devět, zaokrouhluji nahoru. Tak a teď se vrátím k zaokrouhlování Ačka, čili to je číslo pět. 5 zaokrouhlujeme nahoru, čili k nejbližší desíce, která po pět se následuje. Tady se na to podíváme, zaokrouhlujeme na 10. 5 je přibližně 10. Jdeme dál B. Nejdříve zjistíme, jaké je to číslo. 14 přeneseme do, do tabulky. Podívám čím končí, podívám se, čím končí, co má na místě jednotek, na místě jednotek má čtyřku, o čtyřce vím, že se zaokrouhluje dolů, podívám se sem na číselnou osu a zaokrouhlím k desíce, k nejbližší desíce, která čtrnáctce předchází 10. Čtrnáct je přibližně 10. C. -čko. Najdu 23, přenesu podívám se, co je na místě jednotek, čím toto číslo končí, trojkou, o trojce vím, že se zaokrouhluje dolů, čili 23, nejbližší nižší desítka, 20. 23 zaokrouhlíme na 20. Dčko 31, tak to už vidíte, i na té číselné ose, kam to zaokrouhlíme, protože je tam jednička. Jedničku zaokrouhlujeme dolů, 31 zaokrouhlujeme na 30. Tak, ještě 46. Výborně, končí šestkou na místě jednotek. Šestka o šestce víme, že zaokrouhlujeme nahoru, 46. K nejbližší vyšší desíce 46 je přibližně 50. Tak, to si myslím, že by jako ukázka stačilo tohodle cvičení a můžeme ještě procvičovat tady na tom interaktivním cvičení. Daná čísla zaokrouhlete na desítky a přesunete do správného šuplíku. Takže budeme zařazovat ponožky. 91. 91 na místě jednotek jednička, čili 91 je mezi 90 a 100 a jedničku zaokrouhlujeme dolů šup s tím k 90. Takže 13 je mezi desítkou a 20, trojku zaokrouhlujeme dolů k nižší desítce šup s ním do šuplíku 1049. 49. Ta se nachází tady, devítku zaokrouhlujeme nahoru, čili k nejbližší vyšší desíce rovná se přibližně 50. 51. Dáme do šuplíku z 50, protože je tam jednička a tu zaokrouhlujeme dolů. 9, zaokrouhlujeme nahoru, je přibližně 10. 43, trojka na místě jednotek, Zaokrouhlujeme dolů, 43 je přibližně 40. Takže rozumíte tomu zaokrouhlování? Já si myslím, že ano. A když tak, tak procvičujte, procvičujte a časem na to přijdete.